Nyní přejdeme k bodu číslo 11, což je různé. Já než předám slovo ostatním zastupitelům, tak tady mám informace, které bych chtěl přednést. Jedná se, abyste měli informaci, samozřejmě obec Bílovice nad Svitovou už asi měsíc má svoje facebookové stránky, to znamená, já se snažím tam, začínám tam dávat nějaké informace, fotky o stavu různých prací na akcích tady, které se v Bílovicích dějí. Chtěl bych vám říct informaci o terminálu IDS. První část, což je tady u nádraží vozovka, komunikace, chodníky, osvětlení by teďka měla být dokončena, chybí tam jenom nějaké zatravnění. Příští rok bude probíhat oprava vlastně druhé části, což je pod ulice pod nádražím, neboli Kaštanová, vzadu točná autobusů, budou se vybudovávat parkovací místa, bude tam dům nebo budka spíš pro řidiče. Chtěl bych říct, že od 14. ledna do 31. března bude celková uzavírka vlastně ulice pod nádražím. Nebudou tam jezdit ani autobusy, konečná autobusů bude u Sokolovny, bude to zhruba na ty 2,5–3 měsíce, uvidíme podle toho, jaká bude samozřejmě zima, možná, že se to protáhne do konce dubna. To znamená, že prosím všechny o shovívavost a toleranci, samozřejmě ty spoje autobus, vlak budou upraveny tak, aby bez problémů, když někdo přijede autobusem k Sokolovně, tak aby to stihl na vlak, aby neujel, takže to bude v rámci Kordisu a IDS Jihomoravského kraje upraveno, tam se byli na jednání, takže je to domluveno. Celá ta stavba by měla, když bude dobré počasí, bude nějaká velká zima, tak by se měla dokončit konec dubna. By měla být hotová, takže začátek května by měla být celá stavba hotová, kde přibude spoustu parkovacích nových míst pro ty, kteří jedou autem, zaparkují a pokračují dál vlakem směr Brno. Takže to je informace ohledně terminálu IDS. Jestli někdo ze zastupitelů eventuálně se chce na něco zeptat ohledně toho terminálu, můžeme pak prodiskutovat, klidně osobně, není problém. Další věc, kterou tady máme, tak ohledně samozřejmě naší základní školy, jedná se ohledně ředitele pana magistra Michala Klašku. Chtěl bych říct, že samozřejmě nám ta situace nám vadí a na radě obce jsme se rozhodli poslat mu otevřený dopis, který bude asi od zítřka vyset na našich webových stránkách. Nicméně bych vám ho tady chtěl přečíst. Je to výzva přímo pro pana magistra Michala Klašku, ředitele základní školy, výzva k odstoupení z funkce ředitele školy. Vážený pane řediteli, 10.12.2014 se Rada obce v souladu s paragrafem 102 odstavec 2 písmena B zákona 128/2000 Sbírky o obcích zabývala vaším dopisem ze dne 9.12.2014, ze kterého vyplývá, že dále hodláte setrvat ve funkci ředitele základní školy Bílovice nad Svitovou, i když jste byl zvolen do uvolněné funkce místostarosty města Šlapanice. Rada obce se s vaším rozhodnutím nestotožňuje a vyzývá vás k odstoupení funkce ředitele školy, protože vaše jednání nesplňuje představy zřizovatele základní školy, i když ze zákona máte nárok ve funkci ředitele školy setrvat. Ve svých plánech a konceptech se slíbil Bílovickou základní školu dále rozvíjet, což bylo jedno z kritérií, díky nímž vás výběrová komise doporučila radě obce jako nejvhodnějšího kandidáta na funkci ředitele školy. Situace se ale vaším nynějším angažmá v komunální politice razantně změnila. Ve výběrovém řízení zvítězila vaše koncepce a ne koncepce dalšího pořadí. S přenesením všech svých pravomocí ředitele školy na jinou osobu, my jako zástupci zřizovatele, tak ztrácíme veškerou možnost kontroly rozvoje školy v duchu vítězné koncepce. Celé výběrové
vyjádření k výzvě od vás očekáváme jak písemně, tak obecně, tak osobně, na příštím jednání Rady obce ve středu 7. ledna 2015 do 15:30. Zasedací místnosti ve 4. patře obecního úřadu Bílovice nad Svitavou. Bílovicí nad Svitavou 12.12.2014. Podepsal jsem generál Miroslav Boháček, starosta. Takže tento dopis oficiálně jsme poslali panu magistru Michalu Klaškovi. Do nynější doby jsme neměli na tento dopis žádnou reakci. Takže budeme řešit dále. Takže to jsou informace, které jsem chtěl předat já vám. A teď bych se chtěl zeptat zastupitelů, jestli mají něco k nynějším bodům do projednání, na co by se chtěli zeptat. Zastupitelé. Dobrý večer. Já se zeptat na nic nechci, já chci odpovědět jménem Rady obce, tak doufám i celém zastupitelstva panu Vavračovi na jeho dopis, který poslal Radě obce a potažmo potom od zastupitelstvu. Jednalo se zkráceně o to, že pan Vavrač nám psal, jestli bychom náhodou neuvažovali o tom, že bychom změnili vyhlášku o odpadech. Panu Vavračovi se zdá náš systém nedokonalý a navrhuje ve svém obsáhlém dopise, jakým způsobem by chtěl odpadové hospodářství v naší obci řešit. Bohužel tento systém, který navrhuje pan Vavrač, by byl nastavený i pro lidi, kteří mají čas třídit úplně všechno, měli by čas docházet na ekodvůr a tam prostě vytřídit jak smyslí komunální odpad, tak všechno ostatní. Systém, který navrhuje pan Vavrač, není dobrý pro všechny obyvatele obce. Třeba nemůžu si představit, jak by maminka s dětmi chodila každý den do ekodvora a třídila navrhovaným způsobem odpad. Já strašně chápu pana Vavrače z toho důvodu, že také třídím odpad a je mi poměrně nepříjemné, že musím třeba doplácet na lidi, na sousedy z našeho okolí, kteří mají třeba 2-3 plné popelnice, kdežto my za ten stejný týden máme třeba 4 popelnice toho směsného odpadu a zbytek je třídíme. Ale bohužel ten systém je tak nastaven, že prostě platí každý občan 650 Kč, těch 650 Kč bude stejný i pro rok 2015, nebude se to měnit. A ten systém zůstane stejný, zastupitelstvo ani Rada obce nebyla nakloněna ke změně. Ještě jenom tak pro doplnění, ten systém je, řekněme, stejně špatně, nebo naopak třeba solidárně nastaven, jako třeba veřejné zdravotní pojištění. Taky platí všichni, ti, kteří vydělávají víc, platí víc a nejsou třeba v životě nemocní, nikdy ty peníze nevyužijí, ale prostě musí třeba platit na ty, kteří naopak se o své zdraví vůbec nestarají, kouří ze svého vlastního svědomí, pijí alkohol a potom třeba na jednotkách intenzivní péče se za tyto občany platí mnohem víc peněz než za ty, kteří jdou 2krát nebo jednou za 2 roky na prohlídku ke svému lékaři a to je všechno. Takže tento systém prostě takhle funguje. Existuje zákon o odpadech, ve kterém se říká, že každý občan produkuje odpad, když my si třeba můžeme říct, že žádný odpad neprodukujeme, že všechno vytřídíme. Takže to je k vašemu dopisu. Takže děkuji. Já bych ještě měl jednu informaci. Předevčírem jsem byl s předsedou Svazku vodovodní a kanalizace panem Kalihodou. Ptal jsem se ho, jestli někdo z občanů Bílovic volal, že je čistička odpadních vod, bylo mi sděleno, že nikdo. To znamená, během 3 měsíců nikdo nic necítil a nevolal. To je jenom informace, kdyby se chtěl náhodou někdo ptát, že je cítit čistička. Tak, jestli má někdo další nějakou informaci ze zastupitelů, když nic, tak můžeme přejít do bodu číslo 12, ještě diskuze. Takže se ptám do diskuze, jestli někdo ze zastupitelů nebo pak i z občanů. Diskuze pro všechny.
Takže z zastupitelů předpokládám asi nikdo, takže ptám se, jestli někdo z občanů má zájem do diskuze něco říct. Jestli přihlašovací povinnost vstupu občana do systému sběru, shromažďování a likvidace odpadu je zákonem určena jako povinná. Určuje nějaký zákon, že každý občan, který je v té vyhlášce jako krátce určen, je povinen ze zákona. Tak já si můžu, tak vyhláška, když už obec vydává vyhlášku, je to jedna z možností jakby zákonu. No, říkám, že je to jedna z možností jakoby zákonu. Buď vláda vydává zákony, na nižších úrovních kraje vydávají zákony nebo vyhlášky a obce vydávají vyhlášky. To znamená, ta vyhláška je platná pro všechny občany Bílovic nad Svitavou. Ano, ale musí být na základě zákona. Pane Dobreš, už jsem vám takhle odpovídal loni, takže to dám ještě jednou. Vykopíroval jsem vám v tehdejší odpovědi i názor ombudsmana České republiky. Tam ten zákon o vybírání poplatcích umožňuje dvě varianty. Jedna varianta je takzvaný paušál, to je režim, kterého se drží asi 90% obcí v této republice. A pak je ta varianta, na kterou vy upozorňujete, a to je možnost se přihlásit do toho systému sběru komunálního odpadu. To je možnost, to je povinnost podle vaší vyhlášky. Ano, tam je napsáno vyhlašovací povinnost. Pane Dobreš, znovu to opakuju. Psal jsem vám úplně stejný názor vyjádření ombudsmana České republiky. Tento systém... Ombudsman taky říká, že je na rozhodnutí obce, kterou z těch variant si vybere. A my jsme si zvolili tuto variantu. Ale taky je možnost, že vlastně obce vůbec nevybírají peníze. Ano, a je to na rozhodnutí obce. Já teda vím o jedné, vím o Teplici. A nebo mají jiný systém, že ty peníze vybírají jiným způsobem, příklad šlapanice. Vy jste mě řekl, chcete snad, abychom zvýšili 10krát daň nemovitosti, abychom měli na zaplacení. Řekl jste mi to, pane. Řekl, ten systém, vysvětlím teda dobře, tak ať teda nespleteme si pojmy a dojmy. Ten systém těch šlapanic, oni šli jinou cestou. Oni extrémním způsobem, což zastupitelstvo může, 5násobně stražili hodnotu. Tak trojnásobně zákon umožňuje než 5násobně navýšili hodnotu daně z nemovitosti. Ten celý vtip spočívá v tom, že jako daň z nemovitosti je ze zákona podléhá veškeré vymáhá finanční úřad a je ve 100% výši převáděna obcí. To znamená, že veškerý ta obec se tímhle šalamounským řešením zbavila veškeré administrativy z evidencí poplatku. No les. My máme zaměstnanky, která teda nedělá jenom tohle, ale vybírá ty poplatky fyzicky, přijde se 650, vyplní doklad, někdy jsou hotové peníze a tak dále. Tohle všeho se tímhle rozhodnutím ty šlapenice zbavili a převáděli to na finančák. Takže vám pošle finančák složenku a napíše, neplaťte daň z nemovitosti 1000 korun, ale zaplaťte 3000 korun. A z toho ta obec financuje. Ale pozor, rozdíl mezi těma penězma, které vybíráme my, a penězma, které vybírá finančák a pak to posílá šlapanicím, je v tom, že to je řádná daní. To znamená, že daní je primárně při jakékoliv exekuci. Je to pohledávka za stát. Je vždycky přednostní pohledávka. Vždycky přednostní je daní. To znamená, že vymáhá stát, vybírá stát, vyměřuje stát. Ona tu administrativu, ty šlapanice přehodí na ten finančák. Výborný řešení. My můžeme mít to zaměstnance mít v podstatě. Je to řešení. Ano, jenomže vy jste postavili vlastně vyhlášku na principu daně, která zavazuje občany, že se musí přihlásit. Tomuhle se přece vyjadřoval přesně názor toho ombudsmana. Ombudsman tam nepíše, že je povinnost se tam přihlásit. Vy jste tam povinen do toho systému vstoupit už tím, že máte trvalé bydliště v té obci. Který zákon to určuje? Teď
vám to vysvětluju. To pak prostě nikde platí. Je v nějakém zákoně napsáno, že každý občan s trvalým bydlištěm nebo majitel nemovitosti. Pane Prač, jakoukoliv vyhlášku, kromě vypíšeme, tak nám musí posvětit nadřízený orgán pro kontrolu a dohled ministerstva. Ano, já jsem se na ně obrátil. A oni říkají, že jsme rozpor, nebo nejsou rozpor za zákonem. Ona mě řekla, ta paní, že je čistě záležitostí obce, jestli osoby osvobozené od poplatku, jakože je naše vyhláška dává, jestli je rozšíří nebo zruší. A my jsme se tímhle názorem rozhodli, že tu kategorii osvobozených osob nerozšíří. Aha, přestože já nezatěžuji vůbec občan, ani věřem, tak nemůžu být, kdežto ten, který bydlí v katastru obce zvané za Ronovem, ten je do té kategorie, ten je zařazen. Ne, ten člověk, který bydlí za Ronovem, neplatí odpad z toho titulu, že na tu chatu fyzicky nelze zajet autem. To znamená, že ten člověk, když si tu jedná se asi o 5 chat, které jsou za tunelem. Je to 5 chat za tunelem. Všichni ostatní poplatníci, jestliže mají chatu, která je přístupná komunikaci, platí za vlastnictví nemovitosti, anebo tam mají trvalé bydliště, platí svoz. Tenhle ten člověk bydlí, jsou to 3 chaty, bydlí v místě, tam je přístup pouze pěší. Jestliže ten člověk bude absurdně... Ten člověk může to odnést do zpětné nároby. Právě, že nemůže. Tam je ten právě, že nemůže. Jak se nemůže? No právě, že ano, a ten přes nemůže. Ten přesně vtip nemůže. Ten přesně vtip je to, že ta obec to... Ostatní mohou, teď každý z našich občanů nosí, řídí a ve skutečnosti daruje peníze obci za to, Pane Vavrč, vám jsem psal v tuhle chvíli, vy nedarujete obci. Psal jsem vám v minulém dopise v loni, že veškerý výběr všech druhotných surovin, plast, papír, sklo je ztrátový. Přestože my, psal jsem vám to v tom dopise, psal nebo nepsal? Psal. Každý z nich je ztrátu, kterou máte, tím, že když odevzdáte odpad třídění proti potvrzení, abyste měli jistotu, že vás zavrač neokrádá, nebo s tím dokonce nešmeluje, že? Nešmelí, tak vy jste to odmítli. Pane Havrač, já bych... Vyznělo tak, že kdo bude kontrolovat, Pane Havrač, já bych to nechal zjišťovat pak na nějaké jednání klidně na radnici. Tady si myslím, že to nemá cenu rozebírat. My nějak jsme se dohodli a samozřejmě, když bych to bral dle jednacího řádu, tak každý občan má 5 minut. Jo? Takže opravdu přijďte k nám na úřad, tam si o tom můžeme dát řeč a popovídat, ale myslím si, že už spoustu jednání proběhlo a my jsme jako zastupitelé se k tomu postavili tak, že vyhláška je pro všechny občany, platí bez výjimek a tak to prostě je. Jo, bohužel je to prostě tak a nic se s tím nedá dělat. Když zastupitelé budou chtít nějakou změnu, odsouhlasit výjimky, tak to tak bude. Dnes vám tito zastupitelé řekli, že na té vyhlášce nic nechtějí. A dnes vám tito zastupitelé oznamují, že se tím podnětem zabývali, nikdo se toho neujal jako osobní aktivity, že by tady přednesl nové znění vyhlášky, aby jsme o tom hlasovali. Všichni se s vyhláškou v daném případě souhlasili. Oni nehlasovali o vyhlášku, ani na program. Já nechci vyhlášku. Ta vyhláška přece platí na program. V případě, pane Havrač, v případě, že se nemění částka na svoz, to znamená, že to odsouhlasuje jenom rada obce a nemusí to odsouhlasovat zastupitelstvo. V případě, že by se měnila částka, to znamená místo 650 korun by byla nižší nebo vyšší, pak to musí schvalovat zastupitelstvo. V případě, že částka zůstává, tak to zastupitelstvo schvalovat nemusí. V
Vyhláška už je schválená dlouho a ohledně odpadek existuje zákon o odpadech, kde je to všechno popsáno. No já bych teď jenom poznamenal, že v tomto případě jste neinformovali veřejnost pravdě, nebo lépe řečeno, že jste nesplnili vy jako radní slib. Doslovně řečeno, když tady přišel jeden zástupce firmy, která dneska je vlastně ve vašem majetku, že ve vašem vlastnictví, že jste spolu vlastníky, tak řekl, že nabízí občanům prostřednictvím vás změnu dodavatele, to znamená změnu té původní firmy na tu současnou. A řekl doslova, já vám ručím za to, že cenu si budete tím pádem určovat sami a já vám ručím za to, že to je nižší než těch 650 korun, co tady řekl dneska. On neřekl, že bude nižší než 650, on řekl, že bude nižší dohromady, protože obec za minulé období doplácela, já nevím, kolem 400 korun a teď doplácíme už jenom 320 korun, takže teoreticky ze zákona můžete platit až 1000 korun, to je ten horní limit. Ale protože jsme nechtěli zdražovat, tak proto se vybrala firma nová, která je levnější a je menší vliv na dopad obce. Jinak těch 650 korun, když to... Máte dvě částky. 250 korun je pevná částka a 750 korun je pohybová. To znamená, že 250 je pevná a k tomu můžete až do 1000 korun to zvednout. My jsme to zvedli na 650 korun, i tak už nějakou částku ještě do obec doplácí vlastně navíc za odpady. Ale když jsme si nechali udělat teďka nastínit nějakou ekonomickou analýzu mezi AVE a mezi KTS ekologie, tak máme úsporu v tom, že AVE jezdil co 14 dní na určitých úsecích, teď se jezdí týdně, budeme mít i týdenní svoz papíru, tak úspora mezi těmato dvouma organizacemi je 250 000 za rok. Pro jednoduchost. To, co my vybereme v loňském roce. Tak se ta částka skládá z jednou části, že? Ano, ale to tady nebudeme probírat, protože toto je přesně dáno. A teď se navýšit až na 1000. Ano, čili já jsem povinen z zákona zaplatit jenom 250. Ne. Máme veřejnou vyhlášku, která platí pro všechny. Ne, berme to prakticky a berme to právě. Protože každý... Opravdu je schváleno ombudsmanem. Tak, má někdo ještě nějaký jiný dotaz z řad občanů? Já bych měl dotaz, jak bude fungovat ekodvůr, když bude zavřená ta ulice pod Kaštany. Bude fungovat komplikovaně, ale bude fungovat. Protože bavíme se o 2,5 měsíci uzavírky. Předpokládáme, že v tuhle chvíli se tím úsekem bude dát nouzový projekt. Rozhodně se bude dát projekt cestovní, to půjde, ale bude se dát projekt nouzový, protože tam bydlí přece lidi, normálně to musí fungovat zásobování. Ale je to zavřené pro veřejnost a hlavně autobusy. Jo? Autobus by tam už opravdu sem nevešel. Jo? Předpokládám, že v sobotu a neděli tam normálně projedete, protože vždycky vybavují vyštěrky a pokračují dál. Takže má někdo ještě nějaký další dotaz? V případě, že ne, tak můžeme přejít k bodu číslo 13 závěr. Závěrem mohu konstatovat, že zastupitelstvo obce bere na vědomí projednávání návrhu, připomínek a podnětů občanů ve smyslu ustanovení paragrafu 16 ústavy 2 písmeno 2 zákona o obcích. Příští zasedání obce se bude konat v měsíci březnu 2015. Takže děkuji za pozornost a mějte se pěkně rozhodnout. Do skupin a zahájíme turnaj. Bude se označovat tenhle stůl jako 1, 2, 3, vzadně 4. Proč?
a vždycky budu, a výsledky pojďte hlásit vždycky tady mě, ať nezdržujeme, ať nejsou prostoje velký. Budu vyhlašovat zápasy. Jinak pro operativně se začne, že Ačko bude tady a tak dále. To znamená Dčko tam. Tak, skupina A je Matěj Kareš, Petr Marman, Petr Opletal, Karel Tun, Aleš Brva, Petr Uličný. Skupina B je Tomáš Maluzí, Josef Kolínek, Robert Mika, Jura Halus, Radek Toman, Barbora Janošková, Libor Meluzí. Skupina C je Honza Kozák, Jura Oplatek, Michal Balcárek, Luboš Taranza, Zdeněk Machát, Lukáš Hrňák a Jan Mózer. A skupina D je Mojmír Svůrný, Jaroslav Zach, Evžen Eberhardt, Jakub Toman, Jan Hrňák, Petr Král a Tonda Svoboda. Na třetí stůl Jura Oplatek, Lukáš Hrňák. Martin, 2-1 pro mě. 2-1. Životní zkušenosti, pak budeme dolů a budeš nám poročet, takže zadarmo to nechteš. Jakub Toman a Jan Hrňák na posledním stole. Ano, hrajte.
Bude 2-4. No ale tady se potkají potom. Ale to je jedno, to se vždycky někdo musí potkat. No ale dá se to oddálit. Ale tam nemáš co oddalovat, tam je jednoduchý, že prostě nastaví systém, podle kterého se jede a je spravedlivý. Prostě tady nastoupí jednička se čtverkou s někým. A když se potká, tak se potká s trojkou se čtverkou. 3 proti dvojce, musí proti dvojce. Takže D2. Ne, proti B2. Ale to je právě to, že dívej, vždycky se dává, když máš tady jedničku z jedné skupiny, tak moment, tady vlastně žádná, ne, je to dobře, protože tam žádná z dvojka není. Dobrý to je, jo, máš to dobře, jasný. Tím pádem, 1, 2, 3, 4. no tím pádem tady bude, ještě jeden nám tam chybí a to bude moment. Cčko tam, Bčko tam, Dčko tam je, Dčko je nejdál, takže bych tam dal. Vidět, jak to je pro ty 3 vždycky. Máme Dčko 1, máme Dčko 4, takže dáme Dčko 3. Ne, D2. D2? Aby jsme vždycky 1, 3, 2, 4, tam podle té skupiny, aby tam nebylo. No, a to tak být vždycky, ano, ty čísla to říká do toho. Dáme to proti... No C3. Ne, moment, ne. To už je, počkej, my tam máme moc Dček. Já bych tam dal Ačko. Jo, ano, máš to dobře, jasně. Jo, protože dívej, máme 2 Cčka, 2 Bčka, 2 Ačka, 2 Dčka, to máme dobře. Ze skupiny B, tak, na prvním místě Pepa Kolínek, na druhém místě Tomáš Meluzín, na třetím místě Jura Halus Nixon a na čtvrtém místě Radek Toman. A ve skupině C na prvním místě Michal Balcárek, na druhém místě Honza Kozák, na třetím místě Honza Moser a na čtvrtém místě Jura Oplatek. A ve skupině D Mojmír Spurný na prvním, Jaroslav Zach na druhém místě a pak nám tady někteří odpadli, protože odchází, jako je Evžen a Petr Král, odešli, tím pádem se to posunulo a postoupil Tonda Svoboda ze třetího místa a Honza Hrňa ze čtvrtého místa tím posunem. Na druhý stůl může jít hrát Moser a Tomáš Meluzín. Ano, hraje se na 3 vítězný ve skupině. Teda ve skupině pavouku na 3 vítězné. Tak, to máme C1. Jo, nebo je to říkají, ano, C1.
Dobře. Na krásném třetím místě se umístil Jan Kozák. Děkuji. Na ještě lepším druhém místě se umístil Vojmír Skurný. Vítězem velkého vánočního turnaje se stal Michal Alcánek. Tady zapozujte tady.